Ale kamarádi, dneska se budeme povídat o loutkách a budeme je vyrábět. A jdeme na to. Uí. Vítám, tady jsem výrobce loutek. Čau, Antoníne. Čau. Kde jsi poprvé viděl loutky? Loutky jsem viděl poprvé v Chrudimském muzeu, což je město tady odsaď, tam je velký muzeum a moje maminka pro ně vyráběla loutky, nebo opravovala pro ně loutky a pořád jsem měl doma nějakou loutku, tak tam jsem poprvé a díky tomu jsem poprvé uviděl loutky. Co všechno potřeba, já bys uměl vyrobit loutku. K loutkařině potřebuješ, říká se, 9 až 15 řemesel. Musíš umět vyrábět oblečení, malovat obličeje, vyrábět baťohy, tašky, musíš znát historii, jak ty loutky vypadaly, protože to chceš mít přesný, musíš umět šít, umět lepit, umět stříhat, umět malovat. Takže k loutkařině je potřeba spoustu věcí se naučit a umět. Jaký postačky z plátek se vyrobil? Křemílka Vochomůrka, tak oba dva jsem vyrobil. Vyrobil jsem karkulku červenou, vyrobil jsem vlka, vyrobil jsem ježibabu, draka, prince, dlouhýho, širokýho a bystrozrakýho. Všechny ty klasické pohádkové bytosti jsem už vyrobil. Kolik loutek jsi vyrobil za svůj život? Vyrobil jsem jich už asi takových, no třeba 800. Tady nejsou všechny, to by se sem fakt neveslo, všechny mám v krabicích v různých skladech schovaný. Co je rozdíl mezi touto loutkou a touto loutkou? Když se na ně podíváš, tak jaký rozdíl tě jako první napadne? Co má ruce, ten nemá, ten má nohy, ten má. Tady taková celá loutka, která má nohy, které se hejbou, která má ruce, které se hejbou, hlavu, která se hejbe. Celý takovýhle loutce se říká marioneta, protože se vodí na nitích. Tyhle jsou spodové loutky, protože zase jsi schovaný ve spod a ty nemají ruce, takže ty jsou tak jako jenom na ukazování, takhle jako jen tak. Jak uděláš ty boty pro něj? Tohle, to je kůže a to je tam přitlučený, ne přilepený. A pak jenom prostě provázaný provázky. A z čeho děláš to držátko, aby ty loutky držely? Máš rád nanuky? Já miluji nanuky. Tak tohle je tyčka od Nanuku. To je jedna firma, kdysi dávno končila, přestávala vyrábět nanuky, tak mě dala tyhle tyčky, takže jich mám doma fakt hodně. Takže tyčky, nevyhazuj tyčky od Nanuku, takovýhle kulatý, budou se hodit na loutky. Jak se začal vyrábět loutky, jak to bylo těžký? Naučil jsem se Tondo vyrábět loutky, takže jsem se doopravdy potřeboval jednou kamarádům ve školce ukázat, jak vypadá třeba Martin a tak, jak jsme si říkali už v minulém videu. A těžký, záleží to, do jakou loutku vyrábíš. Takovýhle čert, ten trvá třeba 12 hodin. To znamená, že za těch 12 hodin ty se stihneš vyspat, hrát si ve školce a jít po obědě ze školky domů. Takhle dlouho mě trvá tahle loutka. Takováhle loutka. Což je zase třeba Gandalf z Pána prstenů. Jak mě tu šedou hlavu, pak byl Ano. Gandalf bílý, Ano. byl Gandalf šedý. Tak vlastně, když se podíváš, tak tady ta loutka má veliký brnění. A tady má jenom plášť. A tahle má plášť a jenom látky. Takže tady tu loutku já udělám třeba za půl hodinu. To je za dobu, co ty se naobědváš. A tohle tu udělám za půlku dne. A jestli to je těžký vyrábět ty loutky, jak už se to jednou naučíš, tak to těžký už potom není. A třeba jako ty pravítka a tak dále, co jsi to dělal poprvé zvládat to moc? Důležitý je nápad. Koukej, tady jsou všechno návrhy na různý brnění, to je předstříhaný, to já si potom jenom vezmu a obkreslím to. Tohle, jestli strejda někdy ztratí, tak už nic neudělá, protože tady má úplně vše. Kterou loutku svoji máš nejradši? Asi tohodle anděla. To mám nejradši. Jak to všechno zvládneš udělat ty loutky za kolik všechny hodin? Než jsem vyrobil všechny tyhle loutky, co tady jsou, tak je to kolik tě roků? 6. Tak 6 let. jaká byla úplně první loutka tvoje? Protože mám rád Napoleonovu armádu, tak moje první loutka byl tady ten husar, co jezdí na koni. Už je takový trošku poničený. A tohle byla první loutka. Jakou loutku bys udělal podle vlastního nápadu? Svoji vlastní loutku, kdybych si mohl vybrat, jakou bych udělal. Hele, vždycky se mně líbila jako rasa z fantasy pohádek, což je třeba i Pán prstenů je fantasy, tak se mně líbily tady ty rasy, tak bych si velice rád chtěl udělat nějakého trpajzlíka třeba, nebo nějakého elfa lesního v pořádném lesním brnění, krásným vyšperkovaným, nebo trpaslíka pořádnou kladivem a helmou, ale to už bych nechtěl si udělat takovouhle loutku, ale to už bych si chtěl udělat takovouhle hejbací loutku.
Teď jsme se povídali o loutkách a teď si jdeme je vyrábět. A co k tomu potřebuješ, mě řekni všechno k výrobě loutky. Já bych udělal rytíře nějakýho. A co rytíř všechno má na sobě? Meč, štít, brnění. A přilbu, zapomněl jsi. A plášť. Jo. Jsem už toho zataju a nějaký si tady vyberu. Brnění. Tuhle helmu. Pak nějaký meč třeba. Nějaký takový dva. A štít bych si vzal nějaký tenhle. Teď si vybírám látku na oblečení. Celá tu modrou si vybírám. Teď si vybírám vlnu na vlasy. Černá. Teď si vybírám hlavu. Vybráno mám a můžeme vyrábět. Já jsem sice z krabici a teď můžeme vyrábět. Oblečení. Látku, ukáž, pecka, na oblečení. Na vlasy. Bavlnku. Bavlnku. Tak, tady máme štít hezký. Pak tady máme hlavu, brnění, helmu a meč. Pasujte krále. Pasuješ na krále, děkuji. Což mám na to potřebovat? Budeme potřebovat lepidlo. Budeme potřebovat nůžky. Pravítka. Tyčku. Strejdu kouzelný penál. Wow. A to je vše? Co uděláme jako první? Hele, jako první vezmeme pravítko a nakreslíme mu šaty. Tak. Já je vystřihnu a ty je slepíš, jo? Jo. Tak, šéfe, když to máme nastříhaný, jeden pruh, druhý pruh, tak já ti to ještě zkomplikuju. Já ti to ještě rozstřihnu na půlku, Jo. abys ty měl co lepit. Hele, nalepíme to, pojď, já ti dám lepidlo, ty to spojíš. Tady ti dám na tuhle stranu lepidlo a ty to takhle přilepíš, tak si to chytni. Tak a stačí jenom na ten kousek. Tak, pecka, teď to druhý. Tak hele, když máme tohle hotový, tak to vezmeme na půlku a prostřihneme tady nůžkama díru na hlavu. Musíme si vzít tohle, protože vidíš ten rozdíl na špičce? Tady je ostrá a tady je tupá. Tupáš. A víš, proč je ostrá? Aby se tam ta hlava dala takhle dát, koukej. A nepadala. Teď musíme připravit konstrukci na to, aby tam držely šaty a držela mu hlava. Jo. Jo. Takže koukej. Tak. Jeden. Druhý. Zavážeme. Tady už máme hotovou hlavu, jak můžete Ano, vidět. tam už je hotová hlava. Nejdřív musí dát šaty. Takhle. Tak, a teď ten druhý. A to je na druhou stranu. Tak, správně. To vím. To vím, co já se koukám na takové věci. Tak, Brnění, už se nesem. tak a takhle, ze spoda. Takhle ho tam musíš nalíknout. Brnění. Tak, teď mu můžeš dát hlavu. Hlava. Tak, pecka. Teď přilbu. A teďka to položíme. Tak. A dáme meč. A dáme meč, správně. Tak ho se někam. Takhle mu dáme meč. A to bude moje postavička. Ano. Tak. Tak. A teďka štít. Tak, teďka mu dej štít, kam se ti líbí. Co takhle jsem. Takhle asi to nejde otoč, aby se to nalepilo. Tak. Tak už ho mám. Už ho máš, musíme ho nechat zaschnout. Gratuluju ti. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. A dejte like a odběr a zatím džus.